jsem šel po revíru, ne? A u krajnice stálo auto, ani blikačky neměl zaplínit. Nazdar, chlapi! No, čau, čau. Tak co, Jirko? Jak se ti vede? Dobrý, ale člověče, mám problém. Copak? Potřebuju povolení na plot. Místo tyček na plot, jo. To přece nepotřebuješ papíry. Na plot? Na plot. Takže to tady dělá. To dělá ta... Adámková, ne? No, no, špatně slyší. No, teď to říkám. Ona je výborná ženská, ta ti to vyřídí hned. Ale je hluchá, musíš na ní křičet. Jo, Adámková! No. Zítra tam zajdu. Dále. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste paní Adámková? Ano, co potřebujete? Potřebuju povolení na plot. No. Povolení! Místo tyček, pletivo a betonový sopl. Posaďte se, prosím. Já zavolám kolegyni. Jirko, můžeš na moment? Mám tam nějakýho chlapa a hrozně hře. Chce povolení na plot. Hřve, tak to bude hluchej. To já znám. Pojď, pomůžu ti s tím. Úplně mě vyděsil. Dobrý den. Dobrý den. Tak vy chcete to povolení na plot? Ano, místo tyček pletivo. A máte žádost a nákres? No. Tady. Prosím. Máte to v pořádku? Chvíli si sedněte, dám vám povolení a razítko. A co bylo dál? No, křičel jsem na ní, jak jsi mě říkal. No, no a co ona? No, ona šla pro tu druhou. To jsi tě neslyšela, ne? Ale depak, to splet Honza. Ta druhá je hluchá, řvala na mě jako lev.